Víte, že stromy jsou tajemnými strážci lesa? Poznejte příběhy, které se skrývají za každým kůlem a listem a sledujte, jak stromy procházejí životními cykly od jara do zimy v naší první časozběrné sekvenci. Vyhledejte divoký život v srdci lesa. Sledujte, jak srnky tančí mezi stromy, jak zajíci stavějí svá hnízda a jak veverky provádějí své kaskadérské kousky ve druhé sekvenci o lesních obrazech. Podíváme se pod povrch lesa a odhalíme tajemství podhoubí. Zjistíme, jak mikroskopické organismy a houby spolupracují na podpoře života ve třetí časozběrné sekvenci. Uslyšíme lesní symfonii v této sekvenci o zvucích lesa. Od křiků ptáků po šepot větru a bublání potoka, všechny tyto zvuky spojují k vytvoření harmonické melodie přírody. Pozorujte lesní proměny v průběhu času, jak se krajina mění od barevného podzimu až po zasněženou zimu. Každé roční období přináší do lesa nový dech. Stromy, majestátní strážci přírody, ukrývají fascinující tajemství. Methuselah, borovice osinatá v Kalifornii, září titulem nejstaršího stromu na světě s více než 4800 lety na svém kůlu. Hyperion, sekvojovec v Redwoodském národním parku, vystupuje jako nejvyšší strom dosahující výšky přes 115 metrů. Tyto zelené obry mají i svůj jazyk, komunikují pomocí chemických signálů, varují před nebezpečím. Stromy nejsou jen poskytovateli kyslíku, ale i multifunkčními přáteli od kokosových palmových ořechů až po mangrovové stromy s kořeny vznášejícími se nad zemí. Stromy, poutníci času a symbolem síly a stability. Srnky, křehká krásná stvoření lesů, nás zahalují svými zajímavostmi. Jejich skákavá elegance není jen okulahodící, ale také moudrá. Srnky dokáží skákat až 3krát délku svého těla, jejich hbitost jim umožňuje úspěšně unikat predátorům. Překvapivě mají srnky výborný sluch a zrak, což jim pomáhá předejít nebezpečí. Navzdory zdánlivé jemnosti jsou rovněž silné plavkyně a mohou přebrodit i řeky. Srnky také mají schopnost obdivuhodně se maskovat v lesním prostředí pomocí své rezavé srsti. Tato elegantní zvířata nám připomínají křehkou, avšak odolnou krásu divočiny. Zajíci, skákaví obyvatelé polí a lesů, mají svůj vlastní poutavý svět. S ohromující rychlostí dokáží dosáhnout až 72 km v hodině, což z nich činí mistry úniku před predátory. Jejich uši, zdánlivě příliš velké, mají nejen estetickou hodnotu, ale i funkční význam. Pomáhají jim detekovat zvuky v okolí a varovat je před nebezpečím. Zajíci jsou rovněž skvělí skokani a umějí dosáhnout výšek až 1,5 metru. Jejich noční aktivita a vynikající schopnosti skrývání se jim pomáhají přežít v divočině. Zajímaví, rychlí a neustále bdící strážci přírody. Veverky, hraví akrobaté stromů, jsou plné zajímavostí. Své poklady, jako ořechy či semínka, ukrývají na různých místech a mají vynikající paměť na jejich umístění. Jejich ocas není pouze ozdobou, ale slouží jako vyvážecí mechanismus při skocích mezi stromy. Veverky mohou skákat až 6násobně délku svého těla. Jsou také kousavé umělkyně. Ořechy otevírají před nimi zuby, které nepřetržitě rostou. Jejich hbitost a nezdolný duch je připomínkou, jak malý tvor může zvítězit v lese plném výzev. Houby, tajemné tvory rostoucí pod stíny lesů, mají ohromný vliv na přírodu i na lidskou kulturu. Nejenže jsou esenciálním článkem v ekosystémech, ale některé druhy mají i léčivé vlastnosti. Laníže, zlatý klenot mezi houbami, je nejdražší potravinou na světě. Existuje také více než 2000 druhů jedlých hub a některé z nich jsou skvělým zdrojem bílkovin a minerálů. Houby mají neuvěřitelnou schopnost recyklace organické hmoty, což je klíčové pro udržení zdraví lesů.
Jejich rozmanitost a mystický nádech dodávají houbám zvláštní místo v říši přírody. Melodie lesa je symfonií zvuků, která vypráví příběh divočiny. Šepot listí, šustění větru a melodičtí ptáci vytvářejí harmonii lesního života. Zpěv sov, křik čápů a skřehotání veverek dodávají této přírodní orchestraci bohatý zvukový reliéf. Zvířecí hlasatelé zahrnují syčení hadů, hučení jeřábů a klapání peří dříve nemluvněcích mláďat. Všechny tyto zvuky mají svůj význam v komunikaci, varování nebo nalákání partnera. Poslouchání této přírodní symfonie je nejen relaxační, ale i inspirativní, otevírající okno do tajemného světa lesa. Roční období, jakési divadlo přírody, přináší nekonečnou paletu změn a zázraků. Léto nás hřeje slunečním polibkem a láká k dobrodružstvím. Podzim zbarvuje krajinu v odstínech ohnivých barev a dává vzniknout tanečnímu představení padajících listů. Zima, královna klidu, obaluje svět bílou pokrývkou a poskytuje prostor k odpočinku. Každé roční období nese svůj vlastní příběh a zároveň připomíná cyklus života, harmonii a neustálou proměnu v přírodě. Děkujeme, že jste se s námi podívali na tuto vzrušující exkurzi do fascinujícího světa přírody. Doufáme, že jste si užili objevování tajemství naší planety a nenechali se ujít krásu, kterou příroda nám nabízí každý den. Připomeňme si, že jsme součástí tohoto kouzelného systému a máme odpovědnost chránit a zachovávat jej pro budoucí generace. Náš svět je plný zázraků a inspirace, ať už se nacházíte kdekoliv na této modré planetě. Buďte ochránci přírody a přátelé naší krásné země. Děkujeme za vaši pozornost a těšíme se, že se s vámi brzy podělíme o další dobrodružství v přírodě.